To bylo u stromu. Vidím ho taky. Přede mnou. Nějak hrozně laguje, ale úplně neskutečně. To dělá, vidíš, jak laguje? Hrozně to laguje. Ale je, on laguje strašně. Hele, já jdu do zóny, já ani seru. A on ani nestřílí? A zabil jsem ho. Super, super. Mě úplně skákal. Lagoval, tak jsem ho zabil.